kapitola sčítání 4 plus 3 plus 2 plus, odčítání 16 minus 17 minus 18 minus, strana 4, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Pozor, nejsou to jenom obyčejné příklady, jsou tady jednotky, jsou tady jednotky času, takže co tohle je za jednotku? Zkrátka min, minuty. Zde zkratka S, takže sekundy a toto čteme jako hodiny. Při čtení příkladu, jak v zadání, tak ve výsledku nesmíme zapomenout na jednotky. Zkoušíme si to. 16 sekund minus 7 sekund rovná se 9 sekund. Příklad je stejný, ale jednotky jsou jiné. 16 hodin minus 7 hodin rovná se 9 hodin. Jednotky se nám změnily, příklad zůstal. 16 minut minus 7 minut rovná se 9 minut. U sčítání je to to samé, takže až budete, budete číst tyto příklady, dávejte si pozor na přesné vyslovování jednotek.